Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série StarCraft 2. Pokračujeme v kampani za novu a čeká nás úroveň Endgame, kdy tedy asi završíme jak tuhle kampaň, tak vlastně celou tuhle tu dlouhou sérii poměrně, protože žádné další úrovně už by tam teda po kampani s novou být neměly. Uvidíme teda, jak to půjde, o co se tam vlastně bude jednat, co budeme dělat. Moc si tu úroveň takhle nevybavuju. Hrál jsem v minulosti jenom jednou, takže uvidíme, jak to půjde. Tady jsou nějaké achievementy. Můžeme tady zabít nepřátelského ghosta. Ve chvíli, kdy on hazí nukleární hlavici. Takže je dost možný, že teda to bude pěkně otravný, že ten nás budou házet hodně atomovek. Jo, už si to možná začínám vybavovat. No tak pokud je to ta úroveň, kterou si myslím, tak tahle úroveň je docela dost těžká. A jak jsem říkal v průběhu kampaně, že ta nová kampaně je docela těžká, tak hromada úrovní tam moc těžce nevypadala. Ale myslím si, že tahle teda jako docela těžká bude. Takže nebudeme to už zdržovat, jdem si poslechnout, co nám k tomu tady řekne tenhle ten týpek a jdeme na to. Gorgon battlecruisers are repaired here after taking damage in combat. The shipyard's coordinates are classified, but Davis is aware of them, and the top-ranking defenders still support her. But what is she planning on doing? It looks like she left her ship to activate the Xanthos. It's an experimental war machine with an array of heavy assault weapons. She's going to use it to finish off the fleet. Valerian can't hold on to the Dominion without these ships. How can I take it down? The Xanthos features prototype armor plating that will repel direct attacks. But if you target its weapons individually, you can bring them offline and force her retreat. The Xanthos will be vulnerable to attack while it's repairing. They'll likely retreat to a secure area during the process. Breaking through their fortifications and striking then is your best chance to destroy it, Nova. Of course. It always comes down to me. No, tak oni to budou mít nějakou super zbraň, kterou se snaží aktivovat a na nás bude ji zlikvidovat dřív, než bude očividně připravená. A okamžitě máme území. Uff. Ok, můžeme postavit druhý území, tak to by bylo fajn udělat co nejdřív. Murderer. Arcturus se zabila Kerrigan, ale no nevadí. Tak, my si tu pěkně teda stavíme. Co budeme chtít dělat? No, budeme chtít dělat zase asi battlecruisery. Předpokládám, a nebo můžeme dělat kombinovanou pěší armádu. Já nevím, co proti nám přesně bude stát za nepřítele, takže těžko říct. No. Já s tím moc jako nevím, co se tady reálně děje. Tady vidím nějaký vykřičník zprava. Bude to chvíli trvat, než tady zjistíme, o co go. Jo, tak on je tady trošičku víc, než na pár vojáků. Na druhou stranu ta Nova s nima udělá velmi krátký proces, takže to řešit nějak moc nemusím. Tady mají nějaký území, do toho se mi úplně chodit nechce. Tady si vyzbíráme nějaký suroviny. Mezi tím děláme teda... Tady nějaký, no vojáky ne, děláme zatím vesničanstvo. Co se týče vojáků, tak ty hned následně. Jako mohl bych jim tam rozházet na hlavu atomovky, ale... Dobrý, tady přijde další útok zleva za chvilku. A hele se. Jak to funguje, tady jim se tady buffovat ty supply depoty? No tak fajn, tak ať se vybafujou, šup šup, tohle už jsme možná mohli používat někdy dřív, jestli jsme to měli k dispozici, já vůbec netuším. No tak, tyjo, těch tu není úplně málo.
ale problém to nebyl. Tak za chvíli se aktivuje někde něco. Sakra, co je tohle? Můžem, no ne, chtěl jsem aktivovat neviditelnost, radši si aktivuji ten plazmový paprsek a rozsekám to pořádně. Tak, znič to, novo, tak. To musí zvládnout. Tak a ty villagery hlavně dělat rychle, šup, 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 šup. To jsou nějaký vojáci, reálně, já vůbec ani nevím, kam chceme jít. Nebo co tady chceme dělat. Za chvíli něco aktivuje, ale já nevím, který z nich. A my ho budeme pořád zabít samozřejmě, což jako je problém, protože my nic nemáme připravenýho. Tak, Fusion Core. Šup, šup. Sem letěj, joha, oni letěj sami, musíme zastavit, jo? Nejsem si úplně jistý, jestli to ta nova zvládne sama, taky jsem si úplně jistý, jestli tady ta skupinka chudáčku pomůže, jo? Oni už to tady jdou opravovat. Jsou ale průděsové. To se nějak dá zabít, nebo co s tím mám dělat, jako, uf. Dobře. Uf, tohle není dobrý, zneviditelnit, jo, on se nedá zneviditelnit. Nova umřela. OK, vůbec netuším, jak bych tohle měl, asi potřebujete mít hromadu Yamato kanonů, mám takový tušení. Což samozřejmě nemáme, hlavně už nemáme tu novu. Hlavně těhle to nikdy v životě nedefnou, možná jsem na to měl útočit až... To bude útočit ono, respektive v tu chvíli, kdy oni zaútočí jakoby na nás, na ty modrý, jak jsme na to měli útočit my. No nevadí. Nemusíme dovolit zničení Gorgonů, což jsou tyhle. Pět jich zbývá. Jo, jako asi nesmí být zničený všichni, předpokládám, nebo nevím. Zajdlo se ta nova respawne, to je za docela dlouho. No za ně jsme se moc nepředvedli, neudělali jsme tak vůbec nic a ještě nám docházejí suroviny. Respektive potřebujeme víc toho bezpin gasu a rychle a všechno. Znovu máme. Doběhnu jsem to s tou novou, zkusíme jim zničit railgun. Samozřejmě tohle už nestihneme zachránit. Já si myslím, že tady jde o to, aby nezničili všechny, ale jestli nesmí zničit ani jeden, tak je to výrazně těžší. Šup šup novičko, dělej běž. To se nedá tohle vyfajtit. Možná to atomovkou, kdybych na ně hodil, ale... Vůbec, prostě žádná šance, jako, dobře, já ho teď točím. Možná, že ho ukajtím, ne. Má po jednom dělu a on se asi opraví, ne počkat, on bude furt jezdit na další, dokud ho nezabijem. Aha. Okej, tak to jsem nečekal, že to funguje takhle. Akorát jsem se nechal zbytečně rozptýlit a zdržet celkově. Chtěl to zahrát výrazně rychlejší ten začátek úrovně, což jako já jsem nevěděl přesně, co se bude dít a co po nás budou chtít dělat. Takže samozřejmě jako teď zpětně se to říká jako jednoduše, jo, tady jsem měl udělat tohle a tohle. V tu dobu jsem dělal to, co mi připadalo, že dává smysl. On se stáhnul? On se retreatnul? Ne, on se teda asi stáhl nakonec, tak asi dobrý, I guess. Co my chceme, tak potřebujeme armory na vylepšení těch battlecruiserů, který ještě nemáme, ale snad brzo budou. Mezitím se tady vylepšují ty dipoty, což je docela fajn, protože nemusíme furt stavět nový. Jo, skvělý, Hyperion bude útočit, tak já mu pomůžu s novou. A jak my samozřejmě prostě potřebujeme průběžně nový battlecruisery. Otázka, jestli má cenu stavět víc než dvě ty. Tady asi můžeme dát s tím siege tankem, klidně pozbírat i surky. Nevím, čemu tady moc budeme využívat siege tanky. Tak, Hyperion útočí. Já mu pomůžu, co to půjde, ale... Myslím si, že ta nová tomu dokáže pomoct docela dost. S tím aktuálním vybavením. Tamhle, to je problém trošku. Nemají na mě dohled, tak já stačím, že se zneviditelním, ne? Jo, už ho mají. Ten damage je nepříjemný.
Ani nemluvím, že nás někdo začne útočit, tak budeme totálně na hraní, ale... Battle Cruisers, dobří, to bude to chtít ještě jeden ten starport minimálně. Jo, ale on nás potom někdo může ještě přijít s tou atomovkou nebo něco, ne? Tam byly nějaký něco s atomovkama tady v té úrovni je. Tak to jsme takhle zleva. Au, proč na mě všechno střílí? Je to má dostřel ten siege tank. No Hyperion už tady dlouho asi nevydrží. Což není úplně můj největší problém. Můj největší problém je, že něco na nás letí domů a já tam nic nemám samozřejmě. Tady se snažím pomáhat a já potřebuji našetřit energii. Spíš teď, až už se Harpy a Hyperion rozseká sám, já potřebuji domů a potřebuji tady hodně rychle něco. Čím budu moc bojovat. Tady se měli vylepšovat jednotky ze Starportu rozhodně. Je to Nova? Dobrý, Nova je doma. Doufám, že to není Ghost s atomovkou. Na druhou stranu bylo by to dobrý, kdyby nám to ty Ghosty takhle ukazovalo tím vykřičníkem. Kam jdou? Jo, oni jdou na nás, akorát si dávali nějakého šlofíka. Dobrý, útok skončil. Hyperion ještě pokračuje, ten ať si pokračuje, to mi vůbec nevadí. A jak jsme s těma Battlecruiserama? Oni mají taktický jump, bohužel jim to nehodí štít asi, což myslím, že v té kampani za Terany házelo. Asi tam byl nějaký upgrade. Ale to není důležitý, důležitý je... Počkat, co? Má nějaký vylepšení zase nebo co. To nás teď tolik netrápí. Tak my se pokusíme se tady povylepšovat je trošku. Kde je ta Nova? Nova, kolik máme Battlecruiserů? Málo. Dělám nový. To už je tady. Tu trošku rychleji, ne? Tu tak to jsem hodně nestih. Jsem nečekal, že tak rychleji. Teď jak je otázka, co do něj, nebo jaký damage do něj budou dávat reálně ty amatokanony. Já mu tam hodím tu atomovku, klidně to hodím takhle na něj, on jako, než někam odejde, jak by to neměl stihnout snad. Bác! Já mu to nic neudělalo. Tak co s tím budeme sakra dělat? Jo, tady mají nějaký teda ty nový vybavení. Skok! Další amatokanony, Nova tady někde umírá. Co teď je, sakra? Tohle bořem zabít, tohle nahoře. Nova je v háji. A nám ty Battlecruisery akorát chcípnou všechny. Dobrý, my si přem pryč. Ale my nemáme... Cacho. To nezničím nikdy. Máme... Ono se to umí hýbat ještě přitom. Já bych pořád Yamato kanony na tohle, já je nemám, samozřejmě. Pryč. Sakra, na to umřelo, to jsem přesně nechtěl. Ale rozstříme to asi dřív, než ono rozstříjí ten Gorgon, což je dobrý. Sice nás to stalo všechny Battlecruisery, totální problém. O, sakra, to nechci. Začal vyrábět Banshee. Rozhodně ne. Sakra, tady byl Battlecruiser, já ho zrušil. Banshee nám nějak nepomůžou. Potřebujeme villagery na to, aby opravovali ty Battlecruisery. Jo, tady máme nějaký navíc. Máme dost peněz. Což, nebo jako dost, jak se to jmenuje, krystalů, minerálů, whatever, těch modrých věcí, za který děláme věci. Což je dobrý k tomu, že můžeme to tady zavěžovat, celou tu obranu. A můžeme zavěžovat i tohle, ale vlastně oni asi neútočí letectvem, tak to je nám dost k ničemu. Se můžeme mít novou a vyzbírat si ty surky, není to moc, ale může to trošku helpnout. Skvělý, takže útočí Raynor se svým Hyperionem za chvíli. My mu pošleme support a to ve formě dalších Hyperionů, teda dalších Battlecruiserů. Plus novou ideálně, až teda se vrátí ze své aktuální mise, kde sbírá surky. Docela rychle se to opravuje pomocí těch villagerů.
Přemýšlím si ty vesničany nevzít i do toho fajtu, ale to asi nemá smysl, protože... oni by tam prostě dostali jenom one shot. Ale stihli jsme ubránit ten Gorgoron, což je asi fajn. Jako ono v této úrovni toho moc dělat nemůžete. Tady vy můžete jediný co, tak se snažit naštosovat si armádu a až budete mít plný ty lodě, tak pak zaútočit, nebo spíš co nejvíc podporovat ten Hyperion, který tady útočí. To je asi to, co nejvíc chceme dělat. Tady vylepšujeme, během toho vyrábíme nové lodě. Říkám, víc toho tady moc dělat nejde. Sakra, sakra, sakra. A co je ještě důležitý, podle mě, chci hlídat, že něco zraněného. Kam to jede ty lodě? Dopředu máte letět. Když je něco zraněného, tak s tím vypadnout a nezůstávat s tím tady. Ať to hlavně neumře, to je nejdůležitější. Nesmí nám ty věci umřít. Protože jsou drahý ty lodě a jakmile to začne umírat, tak je to velký špatný. Skvělý, tak na nás asi letí atomovka. To může být dost problém. Já si pokusím vyřadit tou novou samozřejmě, ale... když se to pokusíme, ještě rozhodně neznamená, že to vyjde. Sakra, on je tady. Kde je ten s tou atomovkou, ten týpek? Tady někde dole bude. My na té nově máme ten spot, doufám, ty brýle, který mají spotovat atomovky. Teda atomovky, ne. Oha, počkat, tak to není Ghost, nebo Ghost tam je taky, ale... je tam hromada letců. Dobrý, zničili jsme je. A dopředu. Jak jsme tady na tom? Špatně, hodně špatně. Sakra, sakra, pryč s těma battlecruiserama. Dobrý, Hyperion zdrhá, takže my jaký zdrháme, on se za chvíli repairne ten jejich monstrum. Což znamená, že jakmile se to repairne, tak my na to musíme jít. A nemůžeme na to jít, když budeme mrtví, takže si musíme ty lodě stáhnout domů a opravit je. Předtím, než se bude bojovat. Tak máte plací za nějaký kraviny, jak Valerian nemá žádný právo velet flotilého otce, hlavně že ona na to právo má. Kráva jedna pito má, no nevadí. Ona tady prostě vraždí miliony lidí, tyjo, jenom kvůli tomu, že prostě na to má podle ní právo. No nevadí. Sakra co? No tak tohle jsem fakt nestih. Hodíme sem atomovku. Ale nestihl jsem tady mít ty lodě včas, absolutně. A co to jako udělá sama Nova? Nic, že jo. Můžu vidět tohle. A teď nějak se nám vypadnout pryč. Tohle nestihneme proteknout ani náhodou, my tady vůbec nemáme tu flotilu. No dobře, máme tu flotilu. Potřebujeme to prostě těma Yamato kanonama rozstřílet. Já? Jako, ty Yamato kanony s tím udělali docela krátký proces. Dost nám teda ubyla populace, což znamená, že asi nějaký ty lodě tam umřely. Ty tři jsou tak akorát, abychom dokázali to vyrábět relativně rychle. Nemyslíte teda opravovat, když tam pošlu vesničana? Můžeme to zkusit. Možná jo. Že bychom si zkusili opravit tady ty Gorgrony, který... byli zraněni. Někdy byli čtyři, nesmějí asi umřít všechny. Až přijde Hyperion, tak zase budeme útočit s ním. Nemá cenu útočit nějak jako moc sami. Protože ten Hyperion, ten nám to dost usnadní a pomůže nám. Já už zase útočí. Tak, teď přemýšlím. Furt máme hromadu těch minerálů, krystalů. Mám víc SCVček, ať můžeme ty lodě opravovat rychleji ještě. Jo, ale hlavně co já jsem chtěl dělat. Já vím, co jsem chtěl dělat. Já jsem chtěl dělat to, že tady uděláme ty věže. Protože tady může... jednak oni spotujou nepřítele. Což je jedna věc. A druhá věc je, že když přijde nějaký nepřítel, tak on nějaký ty svoje útoční věci může hodit na ty věže a ne na nás. Což by nám dost mohlo pomoct v budoucnu. Takže takhle rozházíme nějaký věže. A pak, nevím, pak jdou třeba sem ty vesničení, to je teď fakt jedno. Tak, my tady řešíme nějaký útok, nebo co to tady je?
Kde je ta Nova? No tak tohle je fakt skvělý teda. Já mám to kanony, jo, Novo dělej. Dobrý. Co je trap? Něco je trap, ale já nevidím co. Si mám nějaký poison na sobě nahozený. Jo, ty atomovky jsme možná mohli nechat do útoku a bylo by to asi lepší. Tak, házím jamatokanonky. Rozjamatujeme jim úplně všechno, co... Tu, oni rozjamatovali nás, nebo co? Jako, ty lodi by nám neměli umírat. Sakra Nova. Nevím, kde ji máme, ale umírá. Něco na nás útočí domů, musíme se stáhnout novou to ubránit. Jo, mezi tím tady to můžeme jenči těma našema loděma, oni to zvládnou. Sakra. Dělat nový lodě. Novičko, utíkej. Máme tady ty věže, který zdrží ty nepřítele, sami nic nezničí, protože bohužel se tu nedají dělat věže proti pozemním silám. Tak ten Hyper je skoro mrtvý, my se stáhneme domů se vyléčit. Ne, sakra. Tak to je blbý, já jsem si nevšiml, že ta Nova už tam stihla doběhnout a přišli jsme tady o tu obranu. Takže my musíme teď defendnout těma loděma hodně rychle. Dělejte. A někde tam ten ghost. To je ten ghost. No, zabijte toho ghosta. Sakra. Teď nevím, jestli stihnu hodit tu atomovku nebo ne. Ale možná, že stihnu hodit atomovku. Teď jsem to zběžně tam strašně zkomplikoval. Tím, že mi umřela ta Nova úplně zbytečně, tak jsem to musel defovat těma loděma. Tím je teď nemáme opravený. On už běží zase nebo jede, ta jejich velká hrůzostrašnost. Uf. Tak a my si tady uděláme zase nový ty věže, protože teď se to hodně vyplatilo, že tady toho nepřítele zdrželo. Teď máme připravenou hlavici, nemáme připravenou ale flotilu. Tak my už musíme letět, nemáme čas. Není úplně doopravená, ale to nevadí. Blbý je, že nemáme novu. Máme novu, akorát je úplně mimo. Ona celá ta naše flotila je mimo. My jsme strašně daleko, my nám to tady zničili, než my se sem dostaneme dost možná. Lodě, jeďte rychlejš. Já bych využil ten skok, já nevím, kam až jde skočit tak daleko. Jo, no jde skočit až sem, akorát mi se chvíli teda ty lodě. Dobrý, jamatokanony zase fungovaly. A vždycky to takový to, stihnu to naházet, nebo to nestihnu naházet, člověk neví. Tady si bude útočit Hyperion, takže asi to tady nebude. No, mohli bychom tady zautočit i my. Když už tady mám ty vojáky, ale... Já až tady trošku prostě jenom smázneme, tady neplete a několik toho tady reálně mají, nebo k čemu to tady úplně je, ale... Radši se to zbavíme. A zpátky samozřejmě, jdeme to rychle zase vyléčit. Vyléčit a hlavně já furt zapomínám dělat nový lodě. Což ono to zase tolik nevadí, protože my na to nemáme tolik surovin, takže... Ono to nevadí, že zapomínáme dělat. Dobře. Tohle je po celý mapě? OK. Tam si ten jump je prostě na blízkou vzdálenost, ono to očividně dá házet skoro po celý mapě, což je docela broken. Jo, takže je to voholený, hlavně on nedá se to opravovat, by the way. Ale je to voholený, což je problém v tom, že když na to někdo teď bude útočit, tak se tam dostane velmi rychle. Můžeme to udělat zase úplně stejně a trošku to tu zavěžovat. Když tam ten nepřítel půjde, tak bude nejdřív chvíli nižit ty věžičky a dá nám to nějaký čas. Což je asi fajn. Naše flotila je v pohodě, nemáme žádný nový lodě k dispozici, Nova se tam nedostane k těm surovinám, to je skvělý. A Battlecruiser, nebo jak se to jmenuje Hyperion, tady mezi ním chcípnul už skoro. My musím sendeme support instantní. Tak jsme tady a hned Yamato kanonky na všechno, co se hýbe. Kde je Nova? Jo, Nova tady je. My se stahujeme, nechcem tady útočit ještě úplně doleva. Oni ty lodě umí útočit, když se hýbou. Ne, asi ne.
A chvíli mi to připadalo, že umějí útočit se hýbou, což by bylo absolutně broken, kdyby to tak bylo. Ale bohužel to tak není. No, oni jsou teda furt jako dost silný, takže by neměl být nějaký problém v tomto tady dát. Novo, neumírej. Tak, Yamato kanonky, ale nechceme plejtlat úplně moc Yamato kanony. Protože my budeme potom potřebovat tam tu věc a nechci, aby byly vyčerpaný jakoby dopředu. No dobře jsme to vyklírovali. Špatně jsme to vyklírovali, nebo ne, špatně jsme to nevyklírovali, akorát někdo na nás doma útočí očividně. Já samozřejmě zase nejsem ready. My tam můžeme portnout tu flotilu instantně, když to bude vypadat špatně, takže to je dobrý. Teoreticky bychom zde mohli udělat další území, možná i uděláme. Já tam nechci tu flotilu portovat, protože já věřím tomu, že to ona to dokáže ubránit i sama ta Nova. A radši si tu flotilu využiju někde jinde. A možná se pletu, tohle asi Nova sama nedá, že? No mohla by. Ty jo, jaký to hala damage. Nemám nějaký nový battlecruisery, sakryš. Nám došlo těžiště. Sakryš. Tak, portneme se domů, protože my jsme absolutně zranění. A já potřebuji útočit dopředu. Tak, noví vesničani, vy sice můžete tady opravovat, ale než budete opravovat, nebo až potom, to je úplně jedno. Protože tady nový ty věže, které nám teď zničili. A který zase splnil ten svůj účel. A to je jediný ten účel, že mají zdržovat. Dobrý, to musí stačit, musíme letět, není čas. Není čas, kde je ta Nova? Nova je dáme prostě attack move. Těm lodím dáme taky attack move. Jo? To vyšlo pěkně. A jdeme se vrátit opravovat. Kam odjeli ty vesničani? Snad neumřeli všichni, ne? Nebo jo, oni jeli s tou flotilou. Máme plnou populaci, víc lodí už nebude. Já bych se teď pokusil dojít sem a zabezpečit si tamto území. Nový. Protože... Protože to chcem. Zkrátka. Tím, že tady nám území došlo, tak by bylo fajn jako těžit nějaký suroviny někde. A tohle vypadá jako docela ideální místo za mě. Sakra. Ne, ne, vy se tady opravujte, idioti, tohle vyřeší Nova. Skvělý, tak on tady jde útočit Hyperion, takže my tam půjdeme tou flotilou, ale já čekám, až se opraví, tak pak tam s ní půjdeme. Do té doby to tady může čistit Nova. Kam to jede? Tady kam podjeli ty helbeti? Dobrý, tohle musí stačit. Tak, port. Jde Nova. Nova udělej. Pojď supportit. No, flotilka je tady. Hello there, hoši. Teoreticky bychom je tímhle útokem možná už mohli zabít. Radši si hodíme save. Já nevím, jestli letíme nahoru nebo kam, asi tudy. Tak prostě budeme pokračovat pomalu. Oni by tam taky mohli mít atomovku, která nás může docela mrzet. A na druhou stranu já mám taky atomovku, která je může docela mrzet. No taky jim zamrzela, doufám, že nám to nehytlo ten Hyperion, vypadá to, že ne. Tak, ale my to využijeme na, jak Nuclear Range Detected. Někdo někde hází atomovku, já ho vůbec nevidím. Hlavně vůbec nevím kde. Doufám, že umřel, protože si nějak máme problém, jestli nám do toho někdo mrzkne atomovku. Můžeme zabít asi. Nebo jako, my můžeme zničit jejich území, ještě zničit ten objektiv, myslím si, že tady jsme na to dostatečně silný. Nemusíme se nějak omezovat asi, prostě to zničíme úplně všechno. Jak říkám, silní jsme na to teď aktuálně dost, pozor tady, dobře, oni taky mají dost battlecruiserů. A ty můžou působit nějaký potíže. Jo, po nás se stříň nějaký dělá, hledeme se na to.
si to rozstřílejte, ty. Já nevím, co mám dělat, jestli se to teď nějak obnoví, nebo oživí, nebo... Skvělý, vypadá to, že initiujou combat systém. Oh. Asi jsme to nezabili, co? My jsme to totiž totálně vymlátili. Já vůbec nevím, do čeho mám střílet, jo, do tohohle, ale ta nová to nestihne rozstřílet sama. Takže to kousek nechcíplo, problém v tom, že my jsme absolutně bez flotily, když tak tam máme ten safe, který můžeme načíst, jo, to není problém. Máme zničit Xanthos a on jde útočit na nás. Ajajaj. My tady nemáme natěžený Vespin Gas, nebo nezačali jsme ho ani těžit. Letí na nás ta zrůdnost. Jak ona to zvládne? Asi Nova případně zabít sama. Jediný problém je v tom, že ta Nova tady teď není ready. Tyjo, to je škoda, že tady přežili na tak malých HPčka. Tam byla chyba, my jsme těma Battlecruiserama stáli všema na jednom místě a on nás nějak vysplešoval. Tam kdybychom to měli nějak jako inteligentnějš poskládaný, tak jsme byli asi v pohodě. Jo, tady už došel ve Spin Gas úplně. Až se oživí ta Nova, jak to zabijeme tou Novou, když tak. Tady teď se snažíme natěžit, co tady ještě půjde. Kolik to má těch HPček? Fakt málo. Ale je to na druhou stranu fakt silný ta věc. Novou máme. A buď to půjde Novou, nebo těma Battlecruiserem. Uděláme tři Battlecruisery, když do toho vypalíme Yamato kanonem, tak je to tuhý. Možná, že jako proti tady tomu kolosu, nebo jak se to jmenuje, by bylo lepší, než ten plasma shot mít normální sniperku. Jo, pozor! Pryč. Je to Nova. Novičko, sejmi to. Uhybný manévr. Tak, Yamato kanony jsou narvaný, tohle, jo, máme ho. Pozor, že to vystřelí, nebo ne? Počkat, ta Davis byla přímo v tom. Předpokládám, že se chce za sebe vyraždit. Tak a teď je takový to, nechá jí ta Nova žít nebo ji zabije? Ona tady má nějaký keci. Mám ji zabít, ale já ji nechci zabíjet. Já chci splnit tu misi, jakože co mi zadal Valerian. No, tak asi ne, no. Já to nebyl. OK. Tak to jsem zvědavý, co na to Valerian řekne. Jo, tady jsme mohli to, ještě kdybychom nestratili ani jeden Gorgoron, tak jsme to mohli tady vyhrát na tohle. Jako ztratili jsme ten první, myslím. Ale to nevadí, jdeme dál. A co nám řekne Valerian?
deliberately disobeyed the Emperor's orders. But then I knew him before he was the Emperor. When he was only the Crown Prince, his primary interest was artifacts. I joined his Mobius Foundation dreaming that I'd invent things to astound the sector. Instead, I destroyed my career. This is the only life I have left. The same as you. Why are you telling me this? The crew is loyal to you alone, Nova. We will go wherever you lead. The Dominion's always going to have problems. They'll need us to solve them. Our own way. And finally, an update on the attempted coup by the Defenders of Man. Tensions have subsided in the Dominion after Emperor Valerian regained control of the government and released all of the related evidence in a public report. Our polls show that most people feel the Emperor was justified in using lethal force against General Davis, given the danger she presented. What should we do about Nova? Let her go. For now. No, tak, tady to nějaké očividně Hillzu slova ze strany Blizzardu pro nás. Kde oni nám prostě jako hráčům děkují, tady nám říkají GLHF a těší se nás, až nás uvidí na bojišti. Přičemž tady tady budou nějaké závěrečné titulky. Teď tady můžeme vidět tu novinu loď, jak se tady prolítává steroidy, asi prostě jenom se baví. Kampaň teda skončila tak, že Nova i s tou její posádkou lodí, kteří jsou jí oddaní, tak zabila tu generálku, což nakonec Valerian teda jako vzal, že OK, nějak zásadně mu to asi neuškodilo získávání znovu své jako moci nad tou vládou, nebo moci spíš upevnění té své pozice, takhle. A následně ta Nova takhle odlítá pryč, ale jakože furt chce pomáhá Dominionu a Valerian si toho očividně vědom. Takže takový trošku neukončený konec, aby na to šlo navázat případně nějakými dalšími misemi nebo něco takhle, což vzhledem k tomu, že tyhle mise vyšly už prostě xx let zpátky, tak asi nic dalšího jako jen tak nevyjde, ale to možná na to prostě naváže nějaký příběh ve StarCraftu 3, protože ve chvíli, kdy já tohle vlastně točím, tak jsem teď nedávno někde četl, že někdo se snad prokecl, že se pracuje na nějakým dalším StarCraftu. A tak uvidíme, třeba něco takového ještě vyjde a bude tam asi nějaké, předpokládám, pokračování i s Novou. Uvidíme to samozřejmě, jak navážu na ty další linky. Tahle kampaň byla samozřejmě trošičku jiná než ty předchozí, bylo to víc zaměřený jenom na tu Novu, hodně často tam měli prostě víc taky taktičtější hraní jenom s Novou, ne s celou nějakou armádou třeba. Některé ty mise, myslím, že byly právě převzaty z původní hry StarCraft Ghost, což měla být právě hra, kde jste hráli za Novu, ze třetí osoby a mělo to být na PlayStation 2 nebo něco takového. A nakonec to nějak jako bylo zrušeno, ta hra. Bylo z toho nějaké hratelné demo, ale mně se to nějak nepodařilo rozchodit, když jsem to před pár lety zkoušel. Ale jsou z toho nějaký videa snad na YouTube, takže tak si to můžete najít, StarCraft Ghost, a právě z toho snad měly některé ty mise, nebo jakoby to, jak vypadaly ty mise, tak mělo být snad použito tady právě v těch misích ve StarCraftu 2. Jinak teda to trošku navázalo i na ten příběh, nebo
ne trošku, prostě to navázalo na ten příběh tý základní StarCraft 2, těch tří základních epizod, kde vidíme, jak kam to pokročilo dál, že Terrani tady nějakým způsobem už fungují pod vládou toho Valeriana, ale měli tady nějaké problémy s různými, nebo s tou generálkou třeba, která prostě byla odaná loajální tomu jeho otci Arcturusovi a snažila se ho nějakým způsobem pomstit nebo něco takového. Což je asi tak jako zajímavý. Zároveň tady je vidět, že ten Valerian se snaží ty lidi přesvědčit, aby se nebáli nějakých těch cizích ras, ať už zergů, protosů, což samozřejmě tomu teď dost jako zkazili ten odboj, který právě ty zergy a proto se provokoval, aby útočili. Takže takže tak, ale jako každopádně je to zajímavý, že to prostě jsme viděli, jak to takhle pokračuje dál u těch Terranů, v tom teranském Dominionu. Já teď už moc nevybavuji, jestli jsem hodnotil nějak StarCraft 2 jako celek na závěr té kampaně za protosy, myslím, že jo. Ale klidně k tomu rychle ještě stručně řeknu, že tak něco znova. StarCraft 2 je podle mě absolutně skvělá strategie, má to skvělou kampaň, prostě má to fakt hromadu úrovní. Nevím, kolik má tahle série teď dílů, snad něco přes 80, myslím. Takže jako fakt je to dlouhý, je tam strašně moc těch filmečků, těch cutscene, cinematiků, hromadu dialogů a jako ten příběh si tam fakt užijete u toho. Zároveň ty úrovně jsou celkem zajímavý, jasně některé jsou také repetitivnější, ale některé jsou dost jako třeba obtížné nebo nějaké jako specifické, zvláštní a je to prostě zábava se to celé odehrát. A já to mám fakt jako strašně rád, teď tu kampaň jsem celou hrál, myslím, že teď po třetí, když jsem to natáčel a zase se skoro dá říct, že s každým dalším průchodem si to užívám víc než předtím, nebo samozřejmě poprvé si užíváte hodně ten příběh, potom si to užíváte víc tolik jako herně, ale já jsem si mezi tím dal dost velký pauzy mezi těma průchodama, takže jsem si ten příběh tolik už nepamatoval třeba. Mezi tím jsem si taky přečetl nějaké knížky ze StarCraftu, než jsem hrál tenhle poslední průchod, takže víc věcí mi tam třeba do sebe zapadalo nebo tak. Takže určitě z hlediska příběhu fakt top, z hlediska hratelnosti taky je to jakože zase taková nejmodernější strategie, jako fakt dobrá, jediné co ty novější, tak je Age of Empires 4 asi v tady tom stylu. Age of Empires 4 mě osobně třeba baví míň asi než, no než trojka a s dvojkou je to taky, že něco má lepší 4, něco dvojka. Zatímco ten StarCraft 2, samozřejmě je to trošku něco jiného, ale to jako nejmodernější fakt dobrá strategie a která je jako masivně populární, protože ten Age of Empires 4 nikdy podle mě nenabral teda těch rozměrů StarCraftu a myslím si, že z té série je pořád populárnější Age of Empires 2, určitě minimálně. Možná i ta trojka. Možná do budoucna natočím i StarCraft 1, v nějaké slevě jsem si to před nějakou dobou koupil na Battle.netu s tím, že bych to do budoucna chtěl taky natočit, tu remasterovanou verzi, vlastně s lepší grafikou, ale zatím jsem se k tomu nedostal, teď to v krátké době úplně neplánuju, mám teď hromadu jiných her, které chci točit. A taky na natáčení nemám zas tolik času, takže uvidím, jestli vůbec budu stíhat nějak natáčení ve stejné frekvenci, jako jsem natáčel doteďka, ale to samozřejmě uvidíte spíš vy, jak budou vycházet ta videa, rozhodně zatím neplánuju přestat s natáčením úplně a jak říkám, mám připravené nějaké další hry, na které se tady můžete těšit. Tolik teda ke StarCraftu, určitě budu strašně rád, když do komentářů napíšete nějaké vaše třeba zkušenosti se StarCraftem, StarCraftem 2, jak se vám líbila ta kampaň, jak se vám to líbilo třeba i v mém podání a tak. Já to teď skipnu, jestli to ještě je nějaká cutscene nebo něco, ale asi ne. Ne, tady už nás to vrátí zpátky do menu. Takže 9 misí, 3 trojice mise za novu a tady když si koukneme, tak můžeme vidět teda postupně všechny 4 nějaké hratelné části. A tady potom můžeme vidět tu novinu loď, kde si můžete to pozadí nastavit přes nastavení a tady mám takhle právě novu. Takže tolik teda k celé sérii StarCraftu, je to jedna z nejdelších sérií, co tady mám na kanále, myslím, že tam jsou i nějaký delší, ale možná, že zase mají kratší díly, nevím. Možná, že Warhammer 3, myslím, že který jsem tady natáčel, tak je asi delší, ale jinak je to určitě jedna z nejdelších sérií na počet dílů i na počet hodin. Takže já doufám, že jste si ji celou užili. Pokud se vám líbila, tak určitě budu samozřejmě rád za jakékoliv lajky, komentáře u těch jednotlivých videí nebo za nějaké sdílení, protože tím vším vy dokážete mě nějakým způsobem podpořit, aby se o těch videích dozvědělo více lidí a třeba si to i užili a tím, že se dostanu k mému kanálu, tak třeba najdou i jiné hry,
které by mohly bavit, nebo i vy, pokud jste třeba viděli jenom StarCraft, tak se mrkněte, mám tu hromadu jiných, spíš starších strategií teda, ale třeba se vám tady zalíbí i něco dalšího. Jinak budu teda samozřejmě rád, pokud mi tu zanecháte odběr, pokud ještě nemáte, čímž mě taky jako samozřejmě podpoříte. No a jinak se nás budu těšit někdy příště u nějakých dalších dílů z jiných sérií. A do té doby, ahoj.